V tomto krátkém videu se dozvíte, k čemu slouží datová struktura pole a jakým způsobem s ní pracovat. Mé jméno je Pavel Bory a budu vaším průvodcem tímto podcastem. Cílem tohoto podcastu je vysvětlit, co je to datová struktura pole a k čemu ji budeme využívat. Naučíte se pole vytvářet a seznámíte se s nejběžnějšími metodami pro práci s polem. Zatím byste měli umět vytvářet programy, které umějí pracovat s daty za předpokladu, že víte, kolik dat bude. Pokud budete chtít vytvořit program, který vypočte obsah trojúhelníka, pak nejspíš použijete tři proměnné pro uložení jeho stran a následně provedete příslušný výpočet. Co ale dělat v případě, kdy budete mít za úkol vytvořit program, který uživatele vyzve k zadání libovolného množství čísel a toto čísla si program bude muset uložit? Zadání čísel byste měli být schopni pomocí cyklu naprogramovat. Například se uživatele zeptáte, kolik bude chtít zadat čísel a následně pomocí cyklu times nkrát vyzvete uživatele k zadání čísla. Jak si ale zadaná čísla uložit? Odpovědí je právě datová struktura pole. Tu si můžete představit jako určitou sadu přihrádek, které jsou očíslovány od 0 do n a do kterých můžete vkládat libovolné hodnoty. Onomu číslování přihrádek budeme říkat indexování a jednotlivým číslům přihrádek budeme říkat indexy. Pole může mít libovolné množství přihrádek. Abychom nepoužívali termín počet přihrádek, tak zaveďme pojem velikost pole, kterým vyjádříme, kolik hodnot máme v poli uložených. Pro program na zadání a uložení čísel tedy můžeme použít pole, které bude mít velikost rovnu počtu zadávaných čísel. Pojďme se pustit do programování a seznámit se s použitím pole v jazyce Ruby. Začněme tím, že definujeme proměnou naše pole a přiřadíme do ní prázdné pole. To, že do proměnné přiřazujeme pole, zapíšeme pomocí hranatých závorek. Na jednotlivé pozice v poli přistoupíme pomocí celočíselných indexů, které píšeme do hranatých závorek. Ukažme si, jak do pole vložíme na indexy 0, 1 a 2 hodnoty. Všimněte si, že můžeme vkládat libovolné hodnoty nejenom čísla, ale i například řetězce. Máme také možnost vytvořit pole obsahující hodnoty již při jeho přiřazení do proměnné. Podívejte se, jak vytvoříme pole čísel 1 až 10 a uložíme si ji do proměnné typu pole. Píšeme tedy proměnná pole čísel rovná se a do hranatých závorek vyjmenujeme jednotlivá čísla. Pokud chceme přistoupit k prvku na určitém indexu v poli a uložit si ji do proměnné, nebo ji například rovnou vypsat na konzoli, můžeme tak učinit následujícím způsobem. Mějme například proměnou první číslo a uložme si do něj prvek, který se nachází na indexu 0. A zkusme si tuto proměnou vypsat pomocí příkazu puts na konzoli. Zároveň napišme příkaz puts, pole čísel a prvek, který se nachází na prvním indexu. Zkusme nyní program spustit. A vidíme, že program správně na konzoli vypsal čísla 1 a 2. Nyní tedy umíme vytvořit pole, ať již prázdné nebo s danou sadou hodnot. Dále umíme přiřadit na určitý index hodnotu a získat hodnotu uloženou na příslušném indexu. Pojďme se nyní naučit některé metody pro nejběžnější operace s polem. Pokud byste zkusil vypsat pole pomocí metody puts, tak zjistíte, že každá hodnota z pole je vypsána na samostatný řádek, což může působit na konzoli poměrně nepřehledně. V tomto směru je výhodné používat metodu p. Zkusme si tedy nejdříve metodu puts. Napišme puts pole čísel a dále napišme p pole čísel. A zkusme program spustit.
Vidíme, že výpis pomocí metody P je podstatně čitelnější. Když budeme chtít zjistit počet prvků v poli, pak použijeme metodu Length. Zkusme ji zavolat na našem poli čísel. Odstraňme tyto dva výpisy, abychom toho na konzoli neměli příliš mnoho, a pišme puts pole čísel.length. Zkusme program spustit. Vidíme, že program správně vypsal, že pole obsahuje 10 prvků. Pro přidání hodnoty na konec pole, tedy za poslední prvek, použijeme celkem sympatický zápis pomocí dvou znaků menší než. Zápis jakoby naznačoval, že právě vkládáme hodnotu na konec pole, což je přesně to, co potřebujeme. Píšme tedy pole čísel, dva znaky menší než a třeba číslo 20. Abychom viděli, že program dělá to, co očekáváme, budeme používat právě metodu P pro výpis obsahu pole pro vedení jednotlivých operací. Píšme tedy P pole čísel a zkusme program spustit. Vidíme, že posledním prvkem v poli je právě přidané číslo 20. Pro přidání hodnoty na začátek pole, tedy před první prvek, můžeme použít metodu Unshift. Píšme tedy pole čísel tečka Unshift, například číslo 0. Poté opět použijeme metodu P a vypíšme si obsah pole čísel. Vidíme, že číslo 0 bylo opravdu přidáno na začátek našeho pole. Pokud budete chtít z pole získat a zároveň odebrat poslední prvek, pak použijeme metodu pop. Napišme puts pole čísel tečka pop a toto volání proveďme dvakrát a poté vypišme obsah pole pomocí metody p. Všimněte si v posledním výpisu, že čísla 10 a 20 byly skutečně odebrány. Obdobně, pokud budete chtít získat a zároveň odebrat první prvek z pole, použijte metodu Shift. Píšme tedy puts pole čísel tečka Shift a poté opět proveďme metodu P, abychom zkontrolovali obsah pole. Vidíme, že první prvek z pole, tedy 0, byla po provedení operace Shift odebrána. Pojďme si nyní spojit vaše znalosti cyklu a práce s polem. Napišme program, který vyzve uživatele k zadání počtu známek studenta. Poté program uživatele vyzve k postupnému zadávání těchto známek. Tyto známky si budeme ukládat do pole a jakmile budeme mít všechny známky uloženy, tak provedeme výpočet aritmetického průměru ze zadaných známek. Na závěr program vypíše pomocí metody P obsah pole známek a vypíšeme i aritmetický průměr studenta. Pro přehlednost si pro tento program vytvoříme nový soubor průměr RB. Založme tedy nový soubor průměr RB a začněme tím, že uživatele vyzveme k zadání počtu známek. Uložme si je do proměnné počet známek. Připravme si pole známky, do kterého budeme postupně zadávané známky vkládat. A proveďme pomocí cyklu times vyzvání uživatele, aby zadal jednotlivé známky.
jednotlivé známky, které budeme vkládat do pole pomocí dvou znaků menší než. Po načtení známek musíme provést výpočet aritmetického průměru. Připravme si pomocnou proměnou součet, do které jednotlivé známky sečteme, čili půjdeme skrze jednotlivé prvky v poli známky a budeme je přičítat do proměnné součet. Na závěr vypíšeme průměr známek studenta, čili pišme PUC. Průměr se rovná, proveďme výpočet, tedy součet známek děleno počtem, který můžeme například získat pomocí metody length na poli známek. Toto metoda tedy vrátí počet známek v poli. A na závěr vypíšeme pomocí metody P, které známky v poli máme. Píšme tedy P známky. Zkusme program spustit. Řekněme, že student bude mít tři známky. Dvojku, trojku, dvojku. Vidíme, že program správně vypočetl aritmetický průměr a i vypsal známky, které máme v poli uloženy. Samozřejmě by bylo možné výpočet aritmetického průměru provést v rámci onoho cyklu, ve kterém načítáme studentovi známky. Ostatně zkuste si program samostatně tímto způsobem upravit. Nyní byste tedy měli vědět, jakým způsobem funguje datová struktura pole, jak pole vytvořit a jaké metody používáme pro ty nejběžnější operace s polem. Děkuji vám za pozornost.